Dámy a pánové, vítám vás u The Flame in the Flood. Survival hra s jednoduchou, ale pěknou grafikou a tuším, že i zajímavým příběhem. Jak už to u survival her bývá, naším úkolem bude samozřejmě přežít a to nejlépe, jak umíme. Přiznám se, že jsem trochu zkoumal příběh hry a vypadá to, že se nacházíme v postapokalyptickém světě, konkrétně v jakémsi parku. Nejsem si ale tak úplně jistý, cože se to vlastně na tom světě stalo. No, třeba si to rozvíme v příběhu. Tyjo, ta hudba je parádní jinak. Začneme novou kampaň, já jsem trošku tu hru hrál, jenom abych trošku pochopil, jak se to ovládá, takže ovládá se myškou. Dáme si jednoduchou obtížnost, protože já tak tuším, že to nebude vůbec jednoduchý, ani na tu jednoduchou obtížnost. A jdeme na to. Jo, jinak jsem tak koukal, ten pes někam odtáhl ten baťůžek. To je teda nějaký zloděj pes. Koukněte na nějak táhne ten batoh. Ale teď už ho netáhne, už ho nese. A to budeme asi my. To budeme my. Jo, jasný, jasný. To jsme my, no. Nám přinesl baťůžek. No, hodný pejčánek. No, děkujeme. A tak co pak máme v baťůžku? Aha, rádio Airwave. A v něm dokonce někdo mluví. Tyjo, že by nějaká záchrana, nějaká spása. Že by. No, tak. Jo, dobře no, tak jdem se podívat, co tady všude je. Nějaký informace, to nepotřebujeme. Tak, jo, rostlinka, peříčko, dobře. Aha, ten pejsek nás normálně vede. On nás vede, kde co je. On nám pomáhá hledat věci, to je šikovný pejsek. To je šikula. Vrána. Co tam krákáš ty? Prohledáme tady nějakou tu. No, bereme všechno. Určitě beru všechno. Teď vůbec nevím, co tady mám kde čekat. Dům. V domě nic není. Nic než prach. To je smutný. Ale asi to tak hold bude. Takže co dál? Jo, další ty cattaily. Dobře, dobře, vezmeme si tady ty kočičí ocásky. A poštovní schránka. Dobře. Máme nějaký úkol. A nemůžeme nic pozbírat. Aha, zajímavý. Nevím. Tak jo. Ježíš, ta veverka vypadá hrozně upřímně. Jo, informace o řece. Dobře, no. Nevím. Odejít? Teď? Už tak brzo? Počkat. To se mi nějak nezdá. A tak tady už jsme všude byli, no, tak asi. To vrána, tyjo, furt tady kráka. No tak jo. Tak asi vážně odejdeme, dámy a pánové. Nějak jako brzo. A možná to tak má být, možná je to správně. Jo, tady naskočíme na ten vor. Aha, jasný, tyjo, už. A počkej, když. Ty už jedeme. No ty jo, no. Tak jo. A k tomu nám hraje krásná hudba. No. Ježíš, a počkej. Já mám pocit, že my nesmíme narazit. My když narazíme, tak je problém. Jo, tam jsou nějaké příšery. Tam ne, tam nechcem. Tam nechcem. Za příšerama ne. Hele, traktor. Rezavý traktor. Tak jo. Je, a tady tyjo, divoká voda. Ojojojojojojoj. A to je fofr. Už jedeme, dámy a pánové. Už nás to tady nese, já ani nevím kam. Doufám, že to přežijeme ve zdraví. No, zatím, no, pěkně jsme to projeli. O! Jsme vylootovali to jakýsi nákupní košík tam, tady další. A, paráda, au! Jej. To jsem nechtěl. Jsme narazili. O, domek. Ježíš, plavající domek? Cože? No ne. A já bez tak do něj můžu narazit, nebo on do mě, tyjo. To jsou jenom překážky zaručně. Je, už vidím, že se něco objevuje normálně. Kam my to můžeme jít? Kam my to můžeme jít, jako? Tak já zkusím to nalevo. Au, ten pes málem vyletěl z té lodi, chudák. Já nechtěl, promiň, pejsku. Oh. Tak jsme se úspěšně to nadokovali. A je tady nějaké divoké jídlo. Prostě nějaká divočina tady je. A hlavně voda. Voda je určitě důležitá při survivalu. To nevěřím, že by nám bylo k ničemu. Takže se podíváme. No zatím tady nic není, upřímně. To co je toto jako? Vrána. Jsou všude ty vrány, oni určitě způsobili tu apokalypsu na tom světě. Tak jo, tady něco je. No to je pařez. Jej. Housličky nám jde, co znašel pejsku? Juka. Tak jo. Vypadá to, že máme nějaký nový schématik na to, abychom uvařili juku. Já teda nevím, co ta juka je, upřímně. A truhličky, tyjo. Bedínky a spousta bedínek. Wow, dobrý, probereme je. Co tady máme? Sůl, dobře, ochutíme si papání. Moldy lamp. Nevím, co to je. Krb, dobře. Papání a další sůl, dobře. A další flint. Voda. No. A my nejsme vůbec žízniví. Tady dole vlastně koukám, my máme zásobu jídla, vodu, asi nějaké naše zdraví, nebo jak vypadáme, já prostě fotku. Teplotu a jak jsme unavení. A teda žízeň nemáme, takže asi naplníme tu nádobu. No a to tady nic zase už není, to je vážně všechno. A tak byla tam ta juka, no, tak asi hledy neumřem chvíli snad. Doufám, tyjo. No, to já nevím, tak asi pokračujeme po té řece, no, kam nás to dovede. Pejsek tam skočí, my tam skočíme, vezmeme si svoji pneumatiku a jedeme. Tam je jakýsi kempík, 200 metrů od nás. Tak doufám, že se nám podaří se tam dostat úspěšně, ať nás ty proudy nějak nedostanou bokem. Tenhle se nezdál, ty proudy jsou zrádné. No, nádokovat, paráda, jsme tu. O, jakýsi kemp zápasník. To je nějaký bojovný kemp tady. Většinou má flint. Dobře, hele, úkol. Tak co nám dáš za úkol? Bones, počkej, a co to je za úkol? Collect, nic. Tak počkat. To je nějaké zvláštní. Počkat. A když kliknu na nás, tak nic. Baťužek. A tady jsou úkoly. Takže tohle je jeden úkol. Dostat se blíže k nějakému zdroji signálu. Další úkol je, že máme udělat si kamenný nůž, kamenné kladivo. A dostaneme za to asi ohýnek typu, nebo aspoň plánek na to snad. A máme si vylečit zlomenou kost? Máme zlomenou kost? Ne, my nemáme žádnou zlomenou kost. Co to je za úkol, pro boha? No divné toto. Tak jo, no, tak až mi něco zlomí kost, tak si ji vylečíme. Každopádně ten kamenný nožík bychom si snad mohli někde vykraftit. Tady máme krásný kraftovací systém. Můžeme si udělat nějaké lano z těch kočičích ocasů. Tady je. A jo, my přesně to lano potřebujeme. Tak jo, takže vytvoříme jedno lano a jeden nožík. Tak, už máme kamenný nožík, paráda. A ježiš, na to kladivo je potřeba věcí, no to snad ne. No tak to jsem zvědav, jestli tohle někdy vytvoříme. Takže tady je nějaká ta rostlinka zase a už je tma, jo, možná bychom se někde měli vyspat, když nad tím tak uvažuju. Další ty kočičí ocásky. Ty se budou hodit, jo, já si myslím, že lano určitě využijeme hodně, ty. Koukněte na tu svítící květinu, ty jo. Pěkný, pěkný ohýnek. Jo, další flint. To je super, co na mě krákáš. No je na mě kráká potvora. To všechny tři. Čtyři tu jsou. Ajajaj. Firecrafting je. My můžeme dělat něco. Aha, takže možná budou nějaké recepty, které můžeme dělat jen za pomocí ohně. No jasně, no třeba si uvařit jídlo. To asi v ruce nezvládnem. Tak já myslím, že se možná radši prospíme. Aspoň na chvíli. Nějaký 4 hodinky. Co říkáte? Pěkně u ohníčku, ať je nám teplíčko. No. Tak, už je nám fajn. Jo, a oheň dohořel. Asi protože jsme s tam vzali to uhlí. Typuju. Ježíš, mravenci. No jo, co nám udělali? Tady se nějací mravenci, oni nám něco udělali. To jsem jenom vzal kytičku, proč nám mě za... Ale tam nech... Ježiš, tam musíme ale jít znovu. Je. No, tak... No. To nevím, tyjo. Počkat, to... Nás pokousali mravenci. Tak se podíváme, tyjo. Počkat. Co s tím? Aha, tady. Potřebujeme aloe vera. A co chci? Ale já žádné nemám. Jo, jasný, takže silně nás pokousali mravenci a když to nějak nevyléčíme, bude to velmi náchylné na nějaké bakteriální infekce. No to bude problém, protože když si jako představíte, že chytíte infekci v takovémhle světě, tak je to tak jako pomalu jistá smrt, řekl bych. Tak to musíme najít nějaký aloe vera, tyjo, ježíš, proč zrovna aloe vera? Kde to mám hledat? A takhle v noci teď tady jedeme, počkat, do toho lesíka. No tak to asi neklapne. O, lesík jsme nezvládli, dámy a pánové, a ještě jsme narazili do auta. To jo, ta písnička. To je dobré, tyjo, to se mi líbí. Ta normálně se mi líbí na takovou hru. Ono věřte nebo ne, tohle je údajně indie hra, takže zrovna jako příliš lidí na tom nepracovalo. A tyjo, teda líbí se mi to. Rozhodně se nenudím. Jo, tam je nějaký kempík, 200 metrů od nás. Tak jo, to zvládnem. A máme, nevím, něco jsme pobrali. Jo, takže do kempíku, ne, do kempu, tak. William Hunt, Každopádně má tady flint někde určitě, prý. A jasný, další úkol. Meat chop. Tak jo, podívám se, co je to za úkol, už víme, kde to hledat. O, to je problém, ale my fakt musíme najít to aloe vera. Už jsme v polovině nemoci. A již začala bouřka. Uvař 10 jídla, dostaneš jakýsi čajček? Cože? Na co mi bude čajček? No. Autobus. Ve kterém můžeme přespat. Dobře, našli jsme další flint. To nám relativně bylo přislíbeno. Ale potřebujeme to aloe vera někde najít. Flint, ne. Další flint, máme spoustu flintu. Ale my potřebujeme aloe vera. Ježíš, jsme mokří ještě. Jej. No, napijem se. Musíme něco udělat. S tímhle musíme něco udělat. Ježíš, jsme mokří, jsme nemocní, no ty oj. Tohle je špatný. Víš, co to? To jsou zajíci. Jak se zahrabali? Jej, zajícové se nám tady zahrabali. Další brusinky. Fakt si někde musíme asi odpočinout, typuju. Co jsi našel? No? No, co jsi našel? A tady nic není. Ejsku, my potřebujeme to aloe vera. Jinak já nevím, budeme mít infekci. No. No, nic nenašel. Ale štika. Hele, bedinka. Nic, jenom flint a nějaký starý dříví. To nepotřebujeme. No. Asi se vyspíme. No, nechci se vyspat, já se potřebuju vyléčit, ale já nemám čím, já nemám to aloe vera. Keep it down, shelter, fire. Jo, tak tohle nám jako nic neudělá, no. Sice zmokneme, ale stačí si nějak odpočinout, nebo tak. Takže schováme se. Vyspíme se, doufám, že to přežijeme, protože ta infekce je prostě problém. No a vypadá to, že jsme... že máme infekci. To je problém. Aha, ale máme penicilín. Tak jo, tak vylečíme to penicilínem, no. Ještě, že ho máme. No, Teda, přišli jsme o penicilín, který asi zaručně nevykraftíme, tak dobří nejspíš nejsme. Ale to je paráda, no, ještě, že něco. Ještě, že už jsme toho zbavení, no. Takže podíváme se, co nás čeká dál. Navíc jsme na tom špatně s jídlem, mi přijde. My jsme nabrali ty borůvky, tak je asi... sníme všechny, ty on dává jenom po dvou. A hrozně rychle se zkazí. Co je toto? To jsou... ježiš, to jsou červy. No, tak je to... je to hra o přežití, dámy a pánové, prostě... Hold, tak to hold bývá, no. Pud se bez záchovy si nevybírá. Je potřeba přežít. Takže, no, tam jsme pěkně přespali a hold zase na cestách. Podíváme se tady. Tady co nás čeká. Co pak to je? Co pak to tady je? Nějaká Rustwater Station. Má benzín a... jo, může nám upgrade on náš raft. Asi takhle typuju. No fakt, že jo. A nějaké vylepšení dokonce. Tyjo, tohle by se nám hodilo. Motor. Nemůžeme, no. A to je potřeba asi spousta věcí, které vůbec netuším, jak získáme. Tak jo, tak asi si ho jenom opravíme zatím. Asi doplná, protože šroubky máme. Tak a co tady máme dál? Benzín nebo plyn? Je tam něco? No. Není tam nic. Možná Možná tam něco je, ale my nemáme prázdnou sklenici, tak... Počkat, tak vypijeme vodu? Ne. Přece nenahradím vodu benzínem, to je blbost, ne? To je... To by byla veliká chyba. No a jsem teď koukal, v tom raftu je nějaký inventář údajně. Ale nevím teda, jak se do něj dostat. Možná když... Aha, možná když stojíme, to jsem možná udělal chybu. No každopádně... Pokračujeme v cestě. Jo, co to je? Aha, jo, to je jenom strom, tyjo. Vypadalo jak příšera. A tam další. Ale tady to je v tom lesíku, ty červené oči, no to bude určitě něco ďábelskýho, to nás... To nás rozhodně bude chtít sežrat. To mi neříkejte, že ne. Další plovoucí dům. Dobře. Hop. To bylo těsný. A tam je vozík. Ten můžeme vylutovat. A taky u toho můžeme narazit. A je 200 metrů od nás je kemp. No já už jdu do kempu. Určitě do kempu. No, pojď. Tak. Tepit Fierce. Taky má flint, má ohýnek. Všechno, co relativně potřebujeme nejspíš. Tady nějaký kořínky, co pak jsi našel? No, co jsi našel? Nevím, máme tady úkol. To je paráda. Čím víc úkolů, tím asi líp. Medic. Co to je? Co to po nás chce? Použij bandáž. Použij bandáž. Zašij se potom, co do tebe zvíře udělá díru. No to snad nemyslíš vážně. Proč by do mě zvíře dělalo díry? Ne, to ne. Žádné díry od zvířat, prosím. To prosím, ne. Mám tady svýho pejska, ten do mě snad žádnou díru neudělá. Takže obereme nějaké bedínky tady, podívám se, co tu je. Zase ten moldy lump, já furt nevím, co to je. Juka, dobře, juka, jasný. To je dobrý, to je jídlo. My si vlastně můžeme i uvařit, jo. Co kdybychom si... Nejdřív ji pozbíráme a pak tedy u toho ohně ji uvaříme. A je tady chatrč, podíváme se, co tam je, co tam čeká na nás. Doufám, že ne žádný zombík, tyjo, nebo tak. Tyjo, sůl. A tyjo, rybářský lanko, dobře, tyjo. Tady jde snad i rybařit. No, tyjo, jo. Jestli jo, tak dobrý. Další rostlinka. Takže co dál? Pěkně to tu proběhneme, nějaká zříc. Je, prasátko. Je, jde po nás pašík. Ježiši, pryč, rychle pryč. Jo. Ne, odmítám. Žádného pašíka, ježiš. S pašíkem pryč. To ne, jdeme pryč, tam nejdu. Na to uhlí z ohně kašlu. Tyjo, to bylo těsný. Pašík, tyjo, po nás šel. A počkej, možná ho můžeme... Nemám ten nůž třeba, nemůžu si ten nůž nějak jakože... Že bych toho pašíka tak jako vykostil. To asi neklapne, co? To je jenom nástroj, to není žádná zbraň. Jerky. O, dáme si jerky. Napapáme se. No ale koukám, tyjo, to bude asi... Pašík bude asi to zvíře, co do nás může udělat tu díru. No to je docela drsný. Každopádně tady to ukončím. Už nahráváme, tyjo, přes 20 minut, no. Docela dost. Každopádně tohle je Flame in the Flood. A pokud se vám hra líbí, můžete ji najít na Steamu. Docela levně tuším, já jsem teda ji získal z náhodného klíče, respektive, jo, náhodný klíč, tuším, že se to jmenuje. A pokud se vám líbilo samotné video, plásněte tam like, klidně i odběr, klidně mi to okomentujte s nějakýma nápadama nebo s čímkoliv, pokud chcete další video, nemám problém pokračovat. No a ať tak či onak, uvidíme se u dalšího videa. Čau.